tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Siderického kompasu na měsíc Červenec a Srpen. Tentokrát jsou uh, tyto měsíce takhle zcuknuté do sebe, protože na přelomu Července a Srpna mám tradičně svoji dovolenou, tak uh, možná s tím bych mohl zmínit, že samozřejmě výklady, které si objednáte v červenci na začátku, tak vypracuji do dovolené, ty, které objednáte během dovolené, tak vypracuji po návratu, a nebudu to nějak a, zdržovat, budu se snažit ty objednávky a, zpracovat co nejdřív. Tak to je jenom taková technická poznámka. A, stejně tak a, bych ještě upozornil na to, že se otevřel opět silný transformační proces, ten už byl otevřený loni, ale spoustu z vás mi psalo, že nestihli vstoupit, tak máte teď znovu možnost. Všechny a, vlastně popisky najdete, nebo odkazy najdete v popisku videa. A Ovšem, co tady budu mluvit, takže to už nebudu zmiňovat dokola. Skype poradna běží každých 14 dní ve středu, a pak dále probíhají konzultace v desné v tuto chvíli, první pátek v měsíci. Tuším, že v srpnu ta možnost nebude, tak pokud zvažujete něco skonzultovat se mnou, červenec. A pak by to byla ještě jedna věc. <laughs> Děkuji všem, kteří se mnou sdílí své fotografie, a kde mi posílají, jak si čtou knížku Poslední noc v New Yorku. Mám ji tadyhle za sebou, můžete ji vidět. Pokud byste někdo chtěl ode mě knížku i dostání na Amazonu nebo iTunes, a je dobré, když tu fotku dáte třeba na sociální síť s hashtagem y já tomu říkám prvny, mě se to dobře pamatuje. <laughs> a dále samozřejmě můžete nakupovat oblečení, které jsem designoval na Redbubble a karty, které vidíte za mnou na The Game Crafter. Tak to je v cukuletu všechno. No a co se týká samotného siderického kompasu, tak musím říct, že tady ještě zvažu různé možnosti, jak to udělám a jak vám budu vykládat. Mám takový dojem, že vezmu tarot pana Rohlíčka a budu dotahovat karty z různých dalších balíčků, které mám. Nechám to asi volně, aby u každého znamení vyplynulo to, co vyplynout má, nebudu se snažit o stejnou formu. A chodilo mi tady ale vytáhnout kartu anděle hvězdného avalonu a to proto, abychom se podívali na to, co je pro nás všechny na to léto společné. Takže anděle hvězdného avalonu a co je pro nás všechny společné. Čím se nám to vlastně otevře? <coughs> Gehaniel. Gehaniel je uvolňovač emocí a říká: Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. Chce to odvahu. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Miluji sám sebe, miluji víc i své stíny. Nikdo není dokonalý. Jsi perfektní takový, jaký jsi. Tahle karta mi říká jednu důležitou věc vlastně nikdo z vás v tuhle tu chvíli nechce slyšet žádnou radu. Ani ode mě, ani od nikoho jiného. Protože ta věta, potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby, znamená, že jste vlastně alergičtí na to, když vám někdo řekne, co byste měli. Protože víte, že ten člověk nemá dostatečný vhled do vašich záležitostí, byť jsou jeho schopnosti, jaké jsou. <laughs> A potřebujete Tedy jít na svoje srdce, rozhlídnout se, co tam máte, jak se cítíte. Potřebujete se rozhlédnout do svého života, co se v něm všechno děje a najít vlastní recept, jak vyjít ze svých starostí a problémů a možná se nechat inspirovat. Možná. Ale to je až ten krajní případ. Je to jako kdyby jste měli teď v tuto chvíli lepší rozhled ve své situaci, rozhodně mnohem lepší v tom dlouhodobém slova smyslu, že víte, odkud jdete, kam jdete, když to, když vám lidé dávají radu, tak ta rada přichází z nějakého mělkého vhledu nebo z vhledu, který zasahuje jenom do nějaké částečky vaší dlouhé cesty do vašeho osobního mýtu a vám tam ty rady prostě nezapadají, protože víte, že ten člověk brouzdá po tom povrchu. Uvolňovač emocí, Gehaniel, bude čistit všechny naše emoce, takže budou vystávat na povrch. Slzy, smích, strach mi tam i chodí. A nenasytnost a lakota, která ti zabraňuje žít, vlastně říká, že na něčem lpíš, že na něčem lpíš, že máš nějakou utkvělou představu a ta představa, kterou máš, ta utkvělá představa, je právě to, čeho ty chceš dosáhnout a ta rada z vnějšku od Gehaniela, i když nevyžádaná v tuto chvíli, je, trošku to uvolni. Najdi způsob, jak uvolníš tu svoji nenasytnost a lakotu v tu danou chvíli, v té dané věci a to ti pomůže. Protože ta touha to mít, ta touha toho dosáhnout, zabraňuje vlastně člověku žít. Miluj sám sebe víc i své stíny, miluj svou odvrácenou tvář, miluj své chyby, miluj to, za co se sám odsuzuješ. Nikdo není dokonalý, to vědomí měj, když se díváš na druhé lidi, ale zároveň si uvědomuj, že jsou všichni perfektní takový, jaký jsou, včetně tebe. No a teď už se podíváme na to, co nám vyvěštili karty. Užijte si to. Skupci, já vás srdečně vítám u vašeho výkladu. Já tady budu chvilinku míchat kartičky, ty ostatní už mám zamíchaný. a Podíváme se na to, co vám vyvěští na to léto, kde se budou uvolňovat ty emoce skrz toho Gehaniela. V jaké situaci? No. Řekněme, že všechno se to točí kolem peněz. Peněz, které jsou pro vás středobodem, centrem, jsou tu, tu úvahy, které se točí kolem peněz. Některé úvahy jsou zdralejší, některé ne, ale je vidět, že ty peníze jsou klíčem k minulosti. Je tu potřeba nějaké vyrovnání. A vy máte tak trošku obavu, jak to vyrovnání vlastně s tou minulostí proběhne. Jestli to vyrovnání bude v souladu se všemi, nebo jenom s vámi, nebo jenom s tím druhým. A je tady potřeba hodně trpělivosti. Na druhou stranu, ti, kteří čekali na nějaké peníze, tak se těch peněz mohou dočkat, a zejména se to týká rodin nebo nějaké skupiny přátel, kteří čekají na to, že se jejich situace pohne ku předu. Ty peníze umožní, že se může vyrazit někam na cestu. A ta cesta není dlouhá, je to spíš nějaká kratší cesta, jsou s tím spojené nějaké starosti, ale klíčem je spokojenost v té skupině, spokojenost v partnerství. A chodí mi, že to vlastně pomůže v tom povznést nad nějaké každodenní starosti, každodenní a, trápení ty peníze tu budou sloužit jako takový katalyzátor napětí, které tam bude, se bude stupňovat do té doby, než se vlastně ta situace s těmi financemi vyřeší, než to bude všechno jasné. Ono to může symbolizovat třeba i situaci spojenou s dovolenou. Pojedeme někam, no to bude záležet na tom, jestli nám přijdou ty peníze. Uh, je tady ale uh, dobré, že tu cítím takovou mm, progresivní energii, že já nevezmu všechny ty peníze, ne všechny je utratím. Já prostě si musím poplatit nějaké náklady dopředu, abych měl jistotu, že ty penízky mám. Takže ty nezralé úvahy tady kolem peněz nejsou, ale na druhou stranu uh, tu je spojená taková, řekněme, tíživá atmosféra, která je navázaná na, na ty peníze chodíme, že vlastně tady se s tím už nedá moc dělat, že vlastně ta hra je rozehraná z předešlých týdnů, měsíců a teď teprve v tom červenci se to začne dávat do pohybu. Když se podíváme na srpen, tak nám začíná takovou až dětskou radostí, nicméně Lunu nám tady překrývá hvězda, která zase ukazuje na to, že já nemám možnost s tím nic moc udělat, ale je tam určitá naděje. Mhm. Je tady informace, abyste si dávali pozor na svoji domácnost, na a, místo, kde bydlíte, aby když odjíždíte, abyste měli zavřenou vodu, vypnutou, vypnuté elektrospotřebiče a podobně. Protože jednak tady máme páže holí, na kterém vidíme a, chrám a pak tady vidíme dům, do kterého může udeřit nějaký blesk. A, jednak a, mě to odkazuje k tomu, aby tam byla ochrana, abyste zvážili i nějakou případnou pojistku své domácnosti. Esoholí, které je nad tou věží, mi tady odkazuje ke stejnopohlavnímu páru, který může mít také nějaké nečekané výdaje. A ty nečekané výdaje jsou nějakou splátkou. Zároveň mi chodí, že pro stejnopohlavní pár tady přichází, řekněme, riziko v podobě třetího člověka, který je zřejmě zadaný, který může být bisexuální a který může vstoupit do vašeho vztahu, jenom aby rozbil nějakou vnitřní nudu. Ale děje se to samo, tak... Tam jenom pozor na to, aby to bylo v souladu s obou partnery, nejenom s jedním. Pak, když se tadyhle vrátím k té ženské energie, která je tu v radosti, tak pro ní je tu upozornění, aby nepřehlédla to, že partner má jiné zájmy. Celé je to ale pod ochranou. Zajímavé je, že když se na to ladím, tak mi přijde, že v některých případech tady může být situace v souladu se všemi, že partnerka si může být vědomá, že partner má tadyhle chuť se zúčastnit nějakého krásného milování. Možné docela je, že tu něco samo o sobě vyplyne a tohle nastavení mi přijde, že je vlastně tím uvolněním nějakých emocí zajímavé je, že pod tou ženou je karta síl žena v tom získává obrovskou sílu je tady pod partnerem a páže kalichů které ukazuje na srdce na dlani Tady není tam žádný špatný záměr je to spíš taková touha srdce a ta poslední karta mi chodí, že je to vyrovnání nějakých energií v celém tom celku musím říct, že u skopců mám dojem, že to uvolňování emocí je příjemné, že to není ohrožující. V každém případě tam mohou vzniknout nějaké nejistoty, když si člověk nespracuje strachy z opuštění, ku příkladu. Tak, podíváme se, co duchovně je potřeba zpracovat. Ještě mi teď chodí pod těmito kartami jako mužské společenství. Když to teď odseknu od toho, o čem jsem mluvil, a může tady se jednat o partu chlapů, kteří jsou kamarádi. Že to nemusí být nutně sexuální. Jo? Že to ještě mi tady chodí tahle varianta. Příroda především. Mám dojem, že se to tak jako odehrává v nějaké přírodě, v nějakém uh, příhodném místě, v nějakém místě, kde je mm, takové přijetí. Božská mana je princip nahoře, co znamená, je tady pohodová atmosféra. Západ slunce je uh, energie sledování toho, že něco také končí v životě. A uvolňovač emocí, ten Gehaniel, mi říká, že bude hodně těžké opustit něco velmi krásného. Něco, co jste si říkali, to bude trvat, to bude pokračovat, ale vlastně vy si to máte jenom celé užít. Že vlastně chytákem bude, když tam budete moralizovat sami sebe v té situaci, když tam budete si zakazovat nějaké věci, že naopak by se do toho uvolnil, aby se to mohlo dít, a pak za to jakoby poděkoval a pak můžou přijít o čistý slzy, jo, bylo to krásný, jo, bylo to pěkný, ale už je potřeba se vrátit domů. Něco takového mi tam chodí. Klíčem je pohyb, takže uh, pohyb z místa někam na jiné místo a nebo i samotný pohyb mě může pomoct uh, vydetoxikovat od nějakých uh, myšlenek, které nechci uh, Hvězda jako ochrana a karta představ si, že nosíš roucho, můžeš ho namalovat, mi říká, že je hodně důležité vnímat ochranu. A ta božská mana vyživuje, co znamená, vemte to tak, že v létě jste pod ochranou. A když se vrátím ještě k tomu domu, k tomu pojistnému, a dávejte věcem ochranu. Jo, Kterým můžete, těm dávejte ochranu. Jdeš hlubokým a temným lesem. Co cítíš? To je třetí krok, který můžete zvážit. Mně chodí, že. To je to, když si tam člověk nespracuje nějaké ty strachy z opuštění, že si může připadat, že jde hlubokým a temným lesem. Ale berte to všechno spíš v tom létě jako obohacující záležitosti ve smyslu prohloubení cítění, vnímání, prohloubení sebe sama ve smyslu, jak vnímám život, jak vnímám bolest, jak vnímám radost. Že to bude ten klíč pro vás, jak se s tím vypořádat. A já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klením, mý patroni.